si budu bydlet v Praze, tak se vožeru a budu po Praze a budu to po Praze. Po Praze a budu to poslouchat. Poslouchej. Strašná krása, prostě. Neposlouchám fakt úplně klasickou hudbu, mám rád soundtracky, ale tohle je strašně silná hudba. Prostě ten rozjezd, to je fakt powerful. Jo, no, otesánku. Tak kecáme, pohodka, ne? To je prostě top, to prostě ty lidi ze světa to poslouchají, protože prostě vyjou, že to je prostě kurevský nátěr a proto jezdí do Prahy a proto to chcou vidět, to je prostě pecka úplně, to je prostě klasa a to je fakt jako klasa, ty lidi to kurva obdivujou, vám říkám, takovouhle hudbu a mají proč, protože je to fakt našláplý, zesilím, ten rozjezd bude řvát, prostě poslouchej, teď, total. Moje husinu z toho mám, jaký to je prostě nálož. Prostě úplně... To vymyslí v hlavě, to nepožereš prostě. Prostě klasika, no to je přesně, to je prostě klasika. A bude se napíše, ty vole Mozart. V té části mám taky husinu, v té, jak to prostě graduje, tady dá prostě. A vidíš tu Prahu, jakože fakt. Když tu Prahu nemám rád, tak já jsem byl z toho úplně špatný, já jsem z toho byl spíš smutný, když jsem byl v té Praze a šel jsem potom Karlovy mosty, já jsem z toho byl spíš smutný, jakoby. Ale z čeho mám větší husí kůži mezi náma, tak je třeba... Co úplně miluju jako za hudbu, jo. Taky prostě... Taky pan, který ho respektuju největším způsobem, pan Hans Zimmer, jako. To je prostě extrém, jo. To... Hans Zimmer je prostě novodobej Mozart, největší prostě umělec, protože kdykoliv uslyšíte jeho hudbu, když poslušíte jeho hudbu, tak hned si to spojíte s nějakým filmem, on dodává prostě filmům duši. Jo. Nechápu, jak by mohl vymyslet tolik hudby, prostě... Nerozumím, prostě. Tady to je třeba úplně, jestli jste neviděli tenhle film, já myslel, že to je o formulích, jo, jenom. Že to jsou nějaký auta, ale říkám ti, jestli jste to neviděli, tak se na to podívejte, protože to prostě nemůžete pochopit. Teď úplně. Prostě takový... To je extrém. Prvňák málo lidí tu mám. Tisitkou.arlan.cz za Zimra. Máme stejný vkus, něco na první nájem. Díky moc, chlape. Děkuju moc, Arlande. Moc si toho vážím. A ještě si dáme... Prostě animovaný film. A poslouchej, tohle vrst je úžasný. Dámy a pánové, prostě díky za vás. Já to slyším a hned jsem vděčnej za život. Hned jak to slyším, tu hudbu. Díky moc, Arlande, moc si to vážím. Pango, užívej si Nick, bro. Tady teda se ukázalo, kdo je lepší. 450 lidí a Fety 300. Aha, já jsem zapl před hodinou, brácho. Kdybych streamoval takhle od 8, tak je tady 2000 lidí a to se vsaď. No mám ten pocit, protože prostě vím prostě, čeho jsou naši lidi schopní tady bejt tak dlouho se mnou, takže jo, myslí si, co chceš, man. Lorax, chraňte stromy, prej, jako, já ti říkám, že bych u toho brečel, u toho filmu už jenom kvůli hudby. A neviděl jsem to, viděl jsem nejvíc animáků a tohle jsem neviděl, vůbec to nechápu.
Já hrozně přemýšlím u téhle hudby, dost. Když se potřebuji nad něčím zamyslet, tak poslouchám takovouhle hudbu. Nevím, proč nás furt srovnáváte s někým. 30 korun od Arlan.cz. Ta da da da, díky moc chlape, děkuju moc. Pro někoho může být nejlepší streamer třeba ten, co má 5 lidí. Pro někoho může být nejlepší, co má 100 tisíc, prostě, to podle vkusu. Spíš jste měli používat slovo nejsledovanější. Teď třeba je to nářez, teď. Zase to pijánko. To je epic, to je super. Potom co je ještě hodně smutný, nebo hodně silný, tak... Sorry, to musí hrozně slyšet ten bonbon, že? Sorry. Počkej. Prcal od stínu mědí, jsem neviděl. Asi to bude sexy, no. Hej. Prej jsou tam bobry, na to nejsem zvědavý. Počkej, to najdu. Taková tady jaký v pohodě, si myslím, můžu tam nechat, ne? Můžu tam nechat. Čajkovský. Oni to poslouchají jak hajzl. Čajkovský. Písnička z jakého filmu? Joke, no. Proč jsem změnil animaci při Donate? Znám nahrál tu starou a ono to nějak nefungovalo. Klidně opravím, ať tam ten Cartman. Jsem to neudělal, ale půjde to. Jo no, tady v tom baráku přesně, tady v tom baráku, kde žiju, tak ten bonbon, co koušu, slyšou vy sousedi. Úplně to tady miluju v tom baráku, to ti říkám. Dámy a pánové, jste super. Ale běžte se vyspat chvíli, jo? Parchan, tak se dal medvěda. To mám nabindovaný, to je strašný fej. Cartman je top, no. Když zahráš Farming Simulator. Mně se to hrozně sekalo, já jsem to vůbec nechápal, protože se tak zasekává. Přijem jako tam nešlo o grafiku, tam šlo o to, že se to strašně sekalo, vůbec nechápu důvod. Tady mám před